Vítejte u pravidelné dávky videoherního adrenalinu, začíná CNN Prima Gaming. Dnes se vydáme do vietnamské džungle, abychom oslavili jedno velké výročí. Také navštívíme studio Czech Games Edition, které stojí za tvorbou populárních deskových her. Tak si udělejte pohodlí a pojďme na to! Na přelomu milénia vyšla spousta nezapomenutelných her. Bulánci, Mafie, Operace Flashpoint nebo Vietcong. Všechny tyhle tituly se řadí do zlatého fondu českého videoherního průmyslu. A právě střílečka z vietnamské džungle slaví 20 let od vydání. Tak si na ní pojďme zavzpomínat. Neprostupná džungle, všude samej Vietnamec a taky spousta nekorektních hlášek a vtípků. Jasně, Vietcong přinesli zajímavé herní prvky, například mířený přes mířidla nebo rádio, dále taky slušnou grafiku na rok 2003, ale jeho odkaz žije po dvě dekády, především díky břitkému humoru. Jen si zkuste na YouTube vyhledat některé hlášky, třeba seržanta z výcvikového kempu. My je tady raději pouštět nebudeme, protože bychom drtivou část z nich museli vypípat. Na tehdejší okolnosti vzniku Vietcongu s námi nedávno zavzpomínal i jeden z tvůrců, Jarek Kolář. S šéfem tehdejšího studia Pterodon jsme se spojili na jaře, když jsme chystali téma remakeu Vietcongu, do kterého se v rámci své maturitní práce pustil středoškolský student Jakub Otěčka. Více podrobností k předělávce Vietcongu najdete na našem webu cnnprima.cz v sekci Gaming. Už jsem zapomněl, že jsme před 20 lety díky těmto hláškám dali naší hře atmosféru, která se vymykala veškeré české filmové a televizní tvorbě. Myslím, že si to užili i zúčastnění herci. Budeš sebou mít další tři chlapy. Krokra, Deforta a tady seržanta Nuta. Bude ti dělat stopaře. Jeho celé jméno je Leduj Nut, ale my mu říkáme krátce Nute. Nazdar, Nute. K dubingu se vývojářům podařilo zlákat známé a slavné herce. Hlavní postavě Hawkinse propůjčil svůj hlas Svatopluk Schuller. Dále ve hře promluvili Libor Terš, Filip Schwarz, Libor Bouček nebo Jan Maxián. Poslední jmenovaný namluvil vietnamského bojovníka a údajně se v rámci přípravy na roli chodil učit svůj přízvuk do vietnamského bystra. Hlavní postavou hry je americký seržant Steve Hawkins, který má kolem sebe partu své rázných spolubojovníků. Dohromady plní průzkumné a bojové úkoly v neprostupné džungli plné nástrah a tajných tunelů. Přesně tak, jako to zažívali američtí vojáci ve vietnamské válce. Tvůrci ze studií Pterodon a Illusion Softworks během vývoje spolupracovali s řadou odborníků na válečné konflikty. Také se při rešerši inspirovali u románů válečných veteránů, nebo konzultovali zbraně a další specifika boje s vojenským muzeem. Původně titul vznikal jako nápad na hru o filmovém Rambovi, jenže jak před lety Jarek Kolář vzpomínal v rozhovoru pro web Games.cz, tak z licence na Johna Ramba sešlo a nakonec vznikla válečná akce Vietcong. Vietcong se stal nezapomenutelným také díky svému multiplayeru. Válečné bitvy se v online světě odehrávaly ještě nedávno na neoficiálním mistrovství České republiky v Kařezu. Studia Pterodon a Illusion Softworks ještě vydali druhý díl. V současnosti práva na značku vlastní videoherní gigant Take-Two Interactive, který je získal po koupi společnosti Illusion Softworks. Kult a úspěch Vietcongu potvrzují i další české videohry. Vždyť tvůrci nezůstali jen u střílečky z vietnamské džungle, ale později se řada z nich podílela na dalších dílech slavné série Operace Flashpoint, Mafia, nebo současných tuzemských hitech Arma, Kingdom Come Deliverance, anebo nejnověji Crime Boss Rocky City. Tyhle české deskové hry milují hráči po celém světě. Navíc se z kartonových hracích polí převádí do digitální podoby. Vydali jsme se na návštěvu do brněnských kanceláří společnosti Czech Games Edition, abychom vám ukázali další zajímavý segment domácího herního průmyslu. Galaxy Tracker, Krycí jména nebo Through the Ages, Příběh civilizace. To jsou oblíbené a zábavné deskovky od Vlády Chvátila a jeho Czech Games Edition. Tento vývojář deskových her se jejich tvorbě věnuje téměř 20 let. Své kousky ale nenechává jen ve fyzické podobě. Právě tyto tři deskovky se prosadily i ve světě počítačových nebo mobilních her. Studio Czech Games Edition má kanceláře v Praze, kde probíhá vývoj deskovek, a pak v Brně, kde se věnují digitálním verzím úspěšných her. Posledním kouskem, který vyšel na mobily a tablety, jsou Krycí jména. V cizině známá jako Codenames. Klasická krabicová verze této hry vyšla v téměř 50 jazykových mutacích a na svém kontě má více než 12 milionů prodaných kopií. Proto není divu, že se vývojáři odhodlali ke vstupu do digitálního světa.
Původní deskovka je postavená na asociacích. Lidé tedy sedí kolem stolu, baví se spolu a snaží se poradit svému spoluhráči, aby uhodl správné slovo. Loni na německém festivalu Gamescom jsme si zahráli jednu z beta verzí. Před loňskými Vánoci konečně digitální verze vtrhla na mobilní obchody Google Play a App Store. Hra je tedy dostupná pro zařízení se systémy Android a iOS a vedle deskové hry doplnila i bezplatnou webovou verzi Codenames Online. Ukázalo se, že ta hra samotná a to vcítit se do toho svého spoluhráče a zkusit mu vlastně napovědět tak, aby pochopil, co myslíte. Takže to samotné vlastně je dost zajímavé na to, aby to byla i hodně úspěšná apka. Krycí jména vyšla nejprve v češtině. Vývojáři si chtějí vyzkoušet funkčnost hry na tuzemských hráčích. Následovat bude anglická verze a poté i překlad do dalších jazyků. Vláďa Chvátil přirovnává hraní krycích jmen k luštění křížovek. V obou těchto činnostech totiž hráči mohou využívat znalosti, které mají. I proto umí krycí jména zaujmout nehráče. Víme, že třeba spousta lidí, je to pro ně první mobilní hra, kterou si vůbec pořídili. A líbí se jim a baví je to. Jsou to často lidi, kterým to někdo doporučí, protože je to, ale třeba jak moje maminka, které přes 70, prostě říká, je to třeba hrozně dobrá, jako dobrý trénink paměti, přemýšlení a je to prostě zábavná činnost a vlastně člověk nemusí jako nic konkrétního znát, jako umět a tak, ale stačí prostě, že má nějaký jako přehled o tom světě a že ten prostě v té hře využije. Svým způsobem má i digitální verze krycích jmen svůj socializační prvek. Jen nespočívá v těsné a intimní komunikaci u jednoho stolu, ale spíše u hledání přátelství na dálku. Je hrozně hezký, když dáte nějakou nápovědu, které si vůbec nejste jistý, jestli ten druhý pochopí a on ji pochopí, zjistíte, že jste na stejné vlně, pak si třeba po té hře o tom ještě povídáte, a po skončení té partie se o tom povídáte, zjistíte, že s tím člověkem rozumíte, přidáte si ho do přátel, můžete si s ním zahrát třeba další hru a je to prostě něco opravdu jako zajímavého sociálně. Sledovali jste seriál The Last of Us? Tahle adaptace slavné videohry oslnila diváky po celém světě. Možná i vás? Takže teď je na čase vyzkoušet si hru, protože na počítače dorazil první díl. Původní The Last of Us vyšlo před téměř 10 lety na konzole PlayStation. Loni v září studio Naughty Dog přineslo na novou generaci konzolí PlayStation 5 remake této akční adventury. Nyní se tahle exkluzivní hra Sony dostává na počítače. Postapokalyptický příběh Joela a Ellie si tak konečně mohou užít další noví hráči. Nedá se očekávat, že PC verze přinese něco nového. Jde o klasický port, přesto si vývojáři z Naughty Dog dali záležet a nechtěli tuto předělávku podcenit. The Last of Us je silnou značkou ve videoherní branži a seriál od HBO její popularitu jen zvětšil. I přesto, že jsou osudy Joela a Ellie starší více než dekádu, taky my se těšíme, až si PC verzi vyzkoušíme. A nebojte, o naše dojmy nepřijdete. Tak se mějte hezky a za týden zase na viděnou.